Altíku, dáš si pití? Ne. No nic, nazdar lidi, já jsem Klofík.cz, nebo jako pěkná, já vás vítám u úplně nové videa. A dneska si zahrajeme na serveru playhrioživo.cz a zahrajeme si minihru s názvem Bed Wars a zahrajeme si mapu s názvem Ruins. A jak už jste slyšeli, tak je tu se mnou dneska Altík. Čau. Čau. A my hrajeme nové dvoj. No právě, to je super. Tak jo, tak já jdu zvědat bronz. Tak jo, tak já jdu na železo a teďka zapnu hudbu. Jsem jí zapnul. Ale možná to je moc na hlas, počkej, já to ještě poladím. Poladěný, už dobrý. A teoreticky bych si možná mohl dát shader, ale radši to nebudu riskovat. Možná, ne, já tady nemám, já mám na 1.8 vyloženě. Super, našli jsme postel, což je super. Ano. Já ji zabezpečím. OK. Ale udělám to asi těma klasickýma... Jo, počkej, jo, dobrý. Nějaký bronz, aby šel doprostřed. A udělám to asi klasickýma blokama a půjdem rovnou to útok, ne? Jako bym jednu truhlu a když tak zatím nám nic neber. Tam budeme střádat železo a pak si něco nakoupíme. Teďka potřebuju jakoby sebevražet mise. A jsme si dostali doprostřed. A my s Altíkem plánujeme brzo natočit Unturned. Ano, to je hra. I když nevím, jak se to přesně vyslovuje ta hra, ale prostě se to čte Unturned, tak prostě je to Unturned. Přesně tak. Počkej, what? Fialový a červený už nemají postel a je jich nula. Aha, tak možná se odpojili nebo tak. Jako celý dva týmy, že by se odpojili? No, anebo nebo se to odstartovalo jenom s dvouma týmama. Tak OK, no, tak, ale máme... Já nevím, tak já se budu kouknu na video. Když tak dáme dvě hry, ne jenom jednu. Je to bylo nějaký rychlý. Tak jo. A to podle mě bude na dlouho. Tak s nima vypadá. Já se zkusím dostat na střed. Ale bychom jim teoreticky hned zničit postel, aby jsme to hned ukončili. No, teoreticky jo. A mohli bychom rovnou na další hru. Tak jo, tak já to tady radši. Víš co, kdyby nějaký překvapení trošičku dozabezpečím. Hele, tak já tady mám železo, tak já už si nakoupím věci. No, tak něco možná si koupím. Za to moje železo. ty jsi to tam hodil, nebo? Jo, tam, počkej, já jsem to dal do té čestky. Jo, to ani nevím. Já jsem si nazběral tady to, co to bylo. Aha. Tak jo, tak dobrý. Tak tvoje železo. Počkej. Jsou tu dva diamanty, máme na nejlepší krumpáč. Fakt? Jo. Super, tak se vykrafti. Vykrafti, spíš kup. Jo, to je pravda. Já mám kraviny. No, občas jo. A já už mám luk. Věci na luk, ale teďka musím dojít k tobě. Jo. Protože nemám, mám hlad. Jo. Musím dojít. Zkus mě krejt nějak. No, tam. O, já tady ještě do zabezpečím postel hned. A podle mě tam jako nikdo to. Nic snipit nebude, takže. No to doufám, oni šli ale na prostředek, víš? Jo. Jsem viděl, jo, byli tam. Víš, mají taky cestu? Přede mnou, jo. Oni tam byli přede mnou, víš? No tak on. Ty parchanti. Hele, tady brnění. V tom ohništi. Vidíš to? Jak to se berou? To nesebereš. To musí jít. Já jsem někoho slyšel, že to dá. Někdo mi to říkal, že to dá. Mhm. Že to je právě, že dobrá mapa, že má hned na začátku to brnění. Já ti koupím... Tak jdem? Počkej, já si koupím... Jo, krumpáč ještě bych tu... Já mám ten za dva dia, ten nejrychlejší. A koupím ti ten za dvě železa, máš ho tam. A nakoupím si nějaký jídlo. A koupím si nějaký tohle, super. Mám všechno. Ještě mi zbyly dvě železa, chci když tak něco koup. Já mám čtyři železa, takže easy. Super, počkej tam na jedno železo, jak si můžeš koupit ty lepší věci nějaký. Ne, jdeme na ně. Počkej na mě. Nechci, aby víš, co tam děláš? No, už jdu. A oni po nás už snipí. Právě proto mám luk. Zkus se střelit, když to asi. Počkej, mám nápad, pojď hore. Jdeme hore. Půjdem hore. No, to se možná podle mě úplně nejvíc nevyplatí. Protože ti může se střelit. Jde se střelí.
Pojď no, hore. Už to bylo úplně blízko. Pojď hore. Vlázen. Píp. Ty krása, úplnej Matrix. Jen tak jsem se vyhnul. Úplně normálně, to úplně škrtlo. Tak oni uvádají prostředek, musíme to rychle dobít. Já tam prostě vběhnu. Až tak riskuješ, jo? Asi jo. Železa máme dost, tak... No já přemýšlím, že za ně něco koupím, no něco chandí o tom. Já mám jedno zlatý jabko. Sakra, to je... To je blázen. Ale na blázny se dá taky už zaútočit. Normální cvok. To je fakt masový vrah. Ty krásno. Že chci tak rychle může natahovat, ty kráso. Ten má fastball. Ne. No to není možné. Ale jo. Aha, oni jsou tam dva, hm. To nejsme zrovna v dobrý pozici. Já mám takový super schody. Nahoru. Ok. Také fajné schody. Už tam dva, to fakt nejsme z nejlepší pozici. No tak já myslím, že to bude rychlovka, že hned zničíme. Hm? Jsem se asi spal, tak jdeme na útoky. Budeme to nabíhávat postupně. Já mám co nakoupím víc bloků. Žiješ ještě? Jo. Super. Super, super, super. A já zkusím na něj jít. Tam oni jdou pro diamanty. To snad ne, to budou mít nejlepší krumpáč. Mě napadl nápad, který děláš vždycky ty. Ano. Povídej. Ale udělám to v sebe vražet misi. Dám tam všechny věci, ale musí jenom bloky. Takže už mají bloky oba. Počkej, vezmeme to ze strany, zkus se nějak chvíli odlákávat, co nejdýl to dá. Je tohle, jasný. No ale zrovna jako tyhle jste asi pro mě nebudou zase tak blbý. Jako za testnutí nic nedáš. Teď je tam jenom jeden. Jo, všimnu se tě. Já mám stejně málo bloků. Jo, ty jsi odložil věci? Jo. Víš, já to dělám sebevraženou misí. No vidíš, to mě se střelá, já jsem s tím počítal. Ježiš, já jsem si u sebe nechal 60 bronzů, ale my ho máme dost. Kámo, ty nějak musíme rašnout. Neprávě ale jako jsou v nehorázně výhodě. Ty krásu. Jako já budu na ně jít, já na ně půjdu ze strany takhle. Na ten ostrov. Dobra. Prosím, zkus ho nějak odlákat. Toho šeška, zkus to. Se pokouším. Ty krásu, ten střílí, ale hodně rychle. Takový rychlý šípy, ty krásu. Počkej, to je fakt divný. To jsou rychlý šípy tohle. Shit, nechaj ho. Ty jsi hnusný, nech mě. Jdu na něj. A odvážný altík jde na zeleného troubu. Dobře, dáš to? Nedávám právě. Je to právě, že ze strany úplně. Já už tam budu u nich brzo. Ah, help me! Vlastně ty mi asi nepomůžeš. Tak, já jsem tam úplně jednou bouchnul a zdrhnul jsem. Dobře, ty komu, kde už jsem já? Kráso. Já za chvíli se někam schodím. A sakra, on na mě jde! Myslíš si, že tam on se tam nepomně nejde? Sakra, mě zabil. Kup si nějaký věci. On na nás jde. Je na nás. Ty vole, já se zabiju. Já jsem ho shodil. Dobře ty. Tak jo, teď rychle musíme doprostřed. Nabídni to. Prokaž pešně tady nějak cestu, já... Tady se klej. Ne. A ticho, tady máš bloky. No tak, když tak jsem podestav cestu. Rychle. Kde? Ne. Dostav mě cestu. Jasno. Dobr. Takhle. Doprčit, ty jsi tam stopnul, dobrý. Tama! Ty jdeš na něj rovnou, takhle? Já vezmu železo, ty krásno, že vezo.
No, ale neber mi ty věci, já mám připraven rovnou. Ale už mám tu cestičku, skoro. Já nemám bronci, já jsem... mě nevšim. On si mě nevšim a jde do prostřed, dopro. Jsme nevychytali. Zabijeme ho, v pohodě. Půjdeme za chvíli ze strany, ještě nechoď, já ti pak řeknu, až půjdem. Až tam budu. Teďka už to zvednu. Takže kdyby jsme furt šli v téhle úrovni, tak bychom za chvíli umřeli. Prás, už má se luk. Jo. Au, on mě se střeluje. Oh, já umřu, si děláš srandu, počkej. Já umřu, co? Vyhází si věci, někam. Bys si se pak dobře, jsme měli dva životy. Fakt, že se nepoběží. Že jestli jo, tak jsme na hranu. Zvem si tam můj luk a snipe ho, když tak. Jo. No. Máš, ale radši jako já mám teď má životu, takže. Já jdu na ně ze zhora. Když risk je zisk. Oni už o mě ví. Jo, já jdu doprostřed. Už po mě snipí. Jdu doprostřed, zničíme je, pojď, rychle na ně teďka. Já musím skočit. Skoč. Abych byl rychle jsem doma. Jsem doprostřed, musím se ubránit, co nejdu. A ty máš luk? Nebo? Nemám. Takže jsi ho nevzal. Ne. Super. Jejeje. To je hodně špatný. Co hodně? Je to dobrý, ne? Špatný. Jsi, tam že tam cesta, jediný, co nás může zachránit, je tamhle ta cesta. Pojď, naběhnem na ně oba prostě s nejlepšíma věcma. Ne, ze zhurála. No a nebo prostě z prostředka. Ne, to neriskuj. Prostředka je to horší. Ale on sem jde. Já zkusím schodit. Zkus. Ne. Já jsem ho schodil. Tak teď na něj jdem, teď na něj jdu. I hned teď. Aha, on to kryje na té cesty jeden. Rychle na ně, pojď. Já to tam sám nezvládnu. Sakro. Já umřu. Jsem mrtvej. Mám půl životu. Škoda. Sakr, ale počkej. Jeden má věc. Cech. Jsi umřel? Jo. Tak počkej, nabíhej tam bez věcí. A odlákávej pozornost. Ne, to ne. No jo, já už mám skoro tu cestu. Já už mám skoro hotovou. Jo. Stačí ještě malá část. Tak ale já... ale vezmu si aspoň nějaký úplně totálně základní věci. No. Já to tady dlouho nedám. A prosím tě. No, tak já mám 3,5 HP a žádný moc hunger. Až mi dochází ty bloky. Ještě, že oni jsou tak blbí a furt po mně pálí. Aha. Tak jdu na ně. Nejsou tak blbí. Oni nejsou tak blbí. Co jsem myslel? A sakra, jdou na nás raž. Tak to bylo totálně vedle mě. Dobrý, já jsem skočil dolů, já se střevo. Ale tíko vypadá to, že asi druhou hru nedáme. Takže podle mě už točíme, tak kdo se jmenuje, já se kouknu. Tak, ne, hajzel, ne, oni zabili. Hej, oni mají fakt dobrý věci, ty kráso. Oni mají nejlepší, jdou na nás. Jdem bránit? No, jako, já, co je? Super. Nevím, jak to jako chceš ubránit. S lukem, no. Zkus se ze strany. Sice jako sebevražedně, jestli je schodím, ale nevyšlo to. Dobro, on mi strašně ubírá. No total, oni mají úplně ty nejlepší luky. No se jo, ale ty stojí diamanty. Čo, zabil jsem ho! Já jsem ho schodil, blbečko. Co ten druhej? Ten druhý tam pořád je. A no toho právě. Zničíme. Zkusíme to, pojď. Já půjdu nahoru. Tam on je dal na dvě rány. Ale ty nemáš věci. No ale stejně. To. Zkus ho nějak zamět. Jdem na ně. Pojď, no počkej. Já nemám věci, kašlu na to. Nabejdni na ně. No já nemám věci, pojď se mnou. Já mám nápad, víš. Sakra, já jsem trošičku spadnu. Já mám ale nápad, ale bude hodně těžký. Já se vezmu aspoň tyč.
Já mám těžký nápad, ale půjdu na to sám. Ty tady budeš se snažit bránit nás. A nabíhá o tom. To je takový docela složitý nápad. No tak říkej. Nakoupím si hodně věcí a zakempím se tam na konci toho. Na konci naší trasy. To nevím, jestli dobrý nápad. Už tam jde. On nám tady ničí ten... To je hajzl. Co? Nám tady zničil tu cestu. Jakou? Jo, už to vidím. Něco mám, nějaký věci. Ale nemají věci, takže bychom na ně mohli jít. Jo, oni si k nám dostavili cestu. Pojď ze strany. Šupci, počkej, já si nakoupím nějaký meč. Pojď, až na ně jdu. Počkej, co? Až na ně jdu. Nech mě to asi sem, taky chci trošku užít. Já si dám zlatý jabko. Jdu. Musíme je furt zabíjet. Jdeme na ně. Ale tíku, on má ale nějaký mega bum bum něco. Nějaký hack, nějaký mega bum bum. Cože? No on strašně mi ubírá. Je to strašně. Pojď rychle, já to dlouho neudržím. Já se snažím. Snaž se ještě víc. Snažím se nejvíc prostě. On má nějaký hand knockback, něco takovýho. Jo, oni jdou za tebou a já tam... Aha, on se mě všimnul. Nevadí. Ty krásu. Ten fakt ubírá. Ty krásu. No právě. Musíme někdo zničit postel. No já vím kde, a já mám nejrychlejší krumpáč. No tak dělej, já je tady držím. Ale neudržíš je dlouho. No právě, tak sem pojď. Já tam jdu to zkusit. Zkus, jdi na ně. No teď já jdu, tak... No ale mám, nesmí být u toho okraje, víš? Mám půl životu. Nesmí být o ně u toho okraje, víš? Mám půl životu. Umřel jsem. Je dáme. A fakt ubíraj hodně. Dobrý, ničím. Skoro, on mi tam lezl. Jo, zabil se mě. Maj bubos. Yes. Tak a teď už je pojď jenom dokelit. Hele, a jednoho mi nech. Kope. No, nevím. Když tak kdyby nějak začal zdrhat, tak ho zhod skelně, no. Mně zdroje na střed. Jo, oni nám chtějí zničit postel. To se jim ale nepodaří. Nepodaří, no. Já jdu po něm. No jo, tak... Tak jsi to dokázal. To je ten druhej. Já vím, oni jdou na tebe. Oni nemají zase tak špatné věci, ty kráso. Ten nemá nic, co je mrtvej. Hej, postavíš mě sem cestu. Počkej, je to jen dort? Jo, to jsi ten dort, ten tam dal já. Díky. Ty kráso, teď ať tě neschodí hlavně. Jo, oho. Dobře mi. Tak jo. High five, meč. Dobře mi. Takže zvládli jsme to v čase 18 minut. No tak to je. Takže to je super. A my doufáme, že se vám toto video z Bed Wars líbilo. Pokud ano, zanechte like, komentář či odběr. My se na vás budeme těšit s Altíkem u dalšího videa a zatím ahoj. Čau.